Tak jako po každém zápase, tak i dnes se zeptáme trenéra hrajícího, co říká na utkání s Třincem. Tak ukázala se kvalita soupeře, profesionální tým, který byl lepší samozřejmě zápas, v zápase byl lepší a nakonec to dotáhl do vítězného konce. Trošku mi to mrzí, protože v takém zápase musíte vytěžit z minima maximum a my jsme tam nějaké golovky měli, bohužel jsme je neproměnili a soupeř taky neproměnil, ale potom co měl, tak to tam dotlačil. Mrzí to z toho důvodu, že jsme si v poločase šatně říkali, že dejme si pozor na začátek zápasu v druhém poločase a my jsme dostali na začátku druhého poločasu a zase na konci zápasu. Takže mohli jsme to dotáhnout, i když soupeř byl lepší, chybělo tomu málo a mohli jsme to dotáhnout do těch penalt a bylo by to zajímavé i pro lidi a pro všechny, ale bohužel se tak nestalo a myslím, že úplně banální chybou. A to je přesně to, proč někteří hrajou profesionální fotbal, někteří jsou amatéři, protože jsou některé věci, které prostě člověka už naučit nejde. A pak je to těžké. Takže mohli jsme to ubojovat, chtěli jsme to udělat maximum a aby jsme potěšili diváka. Klukům samozřejmě poděkování za to, že to odbojovali, odmakali, nikdo to neodchodil, ale projevila se kvalita soupeře a při troši štěstíčka jsme to mohli dotáhnout do penalt, ale nepodařilo se. Děkuji.